我在当铺嘞，都当起。Hej, zde vě, volej! Au, piču! Jamor ya yok. Offside! Offside mana hodem. Ja bo chcesz coś bo. Ale zase. Pojď blíž k němu! Výborně. Doražka. Dobrý gol. Pojď. Kde Štefi? Pojď. Zapoj se tam. No. To je kaštání. No. Tam je. Dobře, Andy. Zara. A druhá, rychle to. Posuňte se rychle. Pojď! A jo. Klidu! A jo! Výborně, dva metry. Daleko. Pojď! Zavřel to do... Běž! Ještě! Jo! Fantazie!